nejlepší hráči podle čísla. V dnešním videu si ukážeme čísla od jedničky až do 99. -ky. Konkrétně uvidíte více než 50 různých hráčů. Řekneme si, které hvězdy jsme museli vynechat, ale taky v jaký lize nosí ty největší čísla. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalnet Tradition TV. Jo, a mimochodem, pokud chcete například sestavu hráčů z nejlepších čísel, tak tam dejte 2000 lajků a zároveň napište do komentářů vaše pořadí hráčů podle čísel, protože třeba byste nějaký hráči vyměnili a dali byste je tam jiný než já. No a v momentě, kdy tam bude 2000 lajků, tak já bych se mohl podívat třeba i na konkrétní sestavy. Možná, když o to bude hodně velký zájem, tak bych mohl udělat i každou ligu zvlášť, to znamená, že bychom udělali třeba top 5 lik a v každý lize sestavu podle čísel plus jednu celkovou sestavu podle čísel. Tak dejte mi vědět do komentářů, jestli byste o něco podobného měli zájem. Ale my už začínáme prvním číslem, které patří brankářům a já jsem vybral Dechiu. Sice letos nezažívá úplně nejlepší sezónu, ale ne všichni golmani mají číslo jedna, což moje rozhodování trochu ulehčilo. Číslem 2 je pravý bek Manchester City Kyle Walker. Jeden z nejlepších hráčů na svém postu a co se týče bránění, podle mě úplně nejlepší pravý bek na světě. Trojku bude mít Fabinho, který měl v Anglii sice pomalý rozjezd, ale už se dostal do rytmu a momentálně si nedovedu představit základní sestavu Liverpoolu bez něj. Čtyřku má jeho spoluhráč z Liverpoolu Virgil van Dijk, momentálně asi nejlepší stoper na světě, takže jestli někdo z předchozích hráčů byl trochu diskutabilní, u van Dijka žádný prostor na diskuzi není. Číslo 5 nemůže vlastně nikdo jiný než Sergio Busquets. Extrémně chytrý záležník, který čte hru, je fantastický v kombinaci a když jsou hráči Barcelony pod tlakem, přihrávají právě Busquetsovi, aby hru sklidnil. Na chvíli se zase vrátíme do Premier League, která v úvodu silně dominuje a číslo 6 má zarezervované Paul Pogba. Záležník Manchester United v posledních týdnech extrémně ožil a je nezastavitelný nejenom herně, ale také co stýče produktivity. Nikdo nemá takové statistiky jako on. U sedmičky asi není potřeba cokoliv vysvětlovat. Cristiano Ronaldo, je potřeba dodávat nějaký komentář. Osmičku má pod palcem Tony Kroos, německý kreativní záložník ve službách Real Madrid, který taky sice neprožívá ideální sezónu, ale s návratem Zidana očekávám, že se vrátí do bývalé formy a příští rok bude zase patřit k těm úplně nejlepším. Jako další bude v žebříčku Robert Lewandowski, jeden z nejlepších útočníků Bundesligy, respektive jeden z nejlepších útočníků na světě a momentálně nejlepší útočník Bundesligy. Hráč, který v Bayernu dává už několik let góly a určitě tady ani leva nesmí v žádném případě chybět, protože když se podíváme na nějaký ty top útočníky, tak leva je určitě jeden z těch, který už si drží hodně dlouho vysokou výkonnost. Viděli jsme, že v Dortmundu dával góly, přišel do Bayernu a i když se spekulovalo, on sám i se vlastně vyjádřil, že by možná chtěl před sezonou odejít, tak i letos to vidíme, že v situaci, kdy Bayern ani zdaleka nemá ideální sezonu, tak Levandovskému to je prostě jedno a on tam ty góly sype i v takovémhle momentě a dost pravděpodobně to vypadá, že dotáhne Bayern až k samotnému titulu znova, i když to vůbec ještě před Vánocema nevypadalo. Číslo 10, Leo Messi. Jeden ze dvou hráčů, u kterých není potřeba žádný komentář. Prostě bůh. Jedenáctku bude mít pro změnu egyptský bůh Mohamed Salah, kterému v letošní sezóně forma trochu odešla a jeho výkony se mi tolik nelíbí, ale góly pořád dává a i když se mu v posledních týdnech přestává dařit i střelecky, tak patří k nejlepším střelcům Premier League. 12 bude mít Marcelo, pro mě osobně jeden z nejlepších levých beků na světě a i když je momentální jednička Robertson z Liverpoolu, tak směrem dopředu jsou technické kvality Marcela neocenitelný. Číslo 13 bylo hodně nabité a pro mě až překvapivě jsem našel několik kvalitních hráčů s tímhle číslem, ale nakonec jsem se rozhodl pro jedničku Liverpoolu i Brazílie Alisona, který má velkou zásluhu na letošní zlepšené defenzí věrec. 14 -ku vlastní momentálně nejlepší střelec Arsenálu Auba, který není daleko ani od prvního místa, kde bojuje s nejúší anglickou špičkou o trofej pro nejlepšího střelce. I přesto, že nemá tak kvalitní spoluhráče, dokáže konkurovat Agerovi nebo dvojici Mané Salah z Liverpoolu. 15. bude prostopera Atletika Madrid Stefana Saviče, který dokonce nehraje ani v základu Atletika, ale to jenom dokumentuje sílu atletů uprostřed obrany a v drtivé většině týmu by hrál Savič určitě v základu. Číslo 16 bude možná trochu slabší, co se týče současných výkonů, ale konkurence zde byla opravdu malá a legenda, jakou je Daniele De Rossi, si takovou pozornost určitě zaslouží. 17. to už je jiný příběh a jeden z nejlepších hráčů Premier League Kevin De Bruyne. Letos je jeho sezóna sice poznamená na několika zraněními, ale to nemění nic na tom, že je to naprosto klíčový hráč pro Guardiolu. Osmnáctka patří levému obránci Barcelony Jordi Albovi, který letos šel výkonnostně zase hodně nahoru a co se týče momentálních výkonů je to asi nejlepší levý back v Lalize. 19 má elektrický křídelník Manchester City Sané. Nevždy nastupuje v základu a za mě trochu překvapivě, protože podle mého názoru patří k nejlepším křídelníkům na světě, ale konkurence v City je tak obrovská, že se není čemu divit. Nicméně se najde jen minimum týmu, kdyby nebyl právě Sané klíčovým hráčem. Číslo 20 a za mě nejlepší pravý back na světě, Joa Cancelo. Už v Interu předváděl skvělé výkony, Juventusu na ně navazuje a směrem dopředu podle mě nemá konkurenci. Navíc se zlepšil také přibránění a stal se z něj komplexní back. Po krátké pauze zde máme dalšího hráče Manchester City, konkrétně španělského špílmachra Davida Silvu. S číslem 21 už několik let ničí obrany týmu v Premier League. 22. nosí další Španěl, znovu zrozený Isko, který těží z návratu Zidana a očekává se, že právě okolo něj by se měl postavit nový Real Madrid. U kreativních hráčů ještě chvilku zůstaneme. 23. měl v Realu Madrid David Beghem, ale momentální v Tottenhamu nosí Christian Eriksen. Mimochodem, Eriksen minulý víkend dorovnal rekord právě Beghema, když si stejně jako on připsal 10 a více asistencí už ve čtvrté sezóně v řadě. Číslo 24 má pod palcem další stoper Atletika Madrid, Jose Jiménez. Stále relativně mladý, ale už teď dostatečně zkušený. Jen málo středních obránců v jeho věku je lepších. 25. a defenzivní záložník Manchesteru City, Fernandinho. Sice nemá tak zvučné jméno jako jeho ofenzivní kolegové, ale pro hru Pepa Guardioli je naprosto nepostradatelný a jen těžko si dokážu představit Citizens bez něj. 26. má z mého pohledu nejlepší levíbek na světě Andrew Robertson, kterého už jsem částečně naťukl při zařazení Marcela, ale energie s jakou skocký levíbek létá po neuvěřitelná a i když je třeba kolešineč lepší směrem dopředu, tak komplexnost Robertsona z něho dělá v kombinaci ofenzivních i defenzivních aspektů ještě o něco lepšího hráče a z mého pohledu je to momentálně nejlepší levíbek na světě. Číslo 27 má pod palcem další levý bek, nebo lépe řečeno univerzál David Alaba, který dokáže nastoupit jak uprostřed obrany, tak klidně i v záložní řadě. Technicky by neměl žádný problém ani dlouhodobě nastupovat uprostřed zálohy. 28. na chvíli se podíváme zpátky do Premier League. Pravý bek a kapitán londýnské Chelsea César Aspilicueta patří k dlouhodobým stálicím Chelsea a španělský univerzál dokáže zahrát na několika pozicích v obraně a prakticky všude je vynikající. 29 bude také v duchu pravého beka, konkrétně obrovský talent Van Bisaka z Crystal Palace. Stále mu je pouhých 21 let, ale už v létě očekávám jeho přesun do nějakého top klubu, protože výkony, které v letošní sezóně předvádí, se vyrovnají těm nejvyšším standardům. 30 pro změnu vlastní ofenzivní talent Richard z Evertonu. Nedávno se nám představil také v Čechách, když svým výkonem pomohl k vítězství 3-1 na českou reprezentací. 31 má další Brazilec, tentokrát Ederson a další zástupce Manchester City, který je z mého pohledu ten lepší z brazilského dua, ale přednost dostává spíše Alison. Číslo 32 nás přineslo do Bundesligy, konkrétně k druhému bekovi Bayernu Mnichov, Joshua Kimichovi. Podobně jako jeho kolega Alaba, tak i Kimich je schopný zahrát v záloze a klidně si ho dovedu představit uprostřed hřiště dlouhodobě. 33 bere Federico Bernardeschi z Juventusu, italský křídelník nebo chcete-li ofenzivní univerzál, sice v Juventusu nehraje pravidelně v základu, ale když dostane šanci, dokáže hru oživit a podává kvalitní výkony, jako například v lize mistrů proti atletiku. 34K pomalu nám začíná ovládat žebříček série A. Tentokrát zde máme talentovaného Justina Klaiverte z AS Řím, který sice nenaplňuje zatím očekávání, ale stále je mladý a má všechno před sebou. Navíc v současném Římu nejsou úplně ideální podmínky, což můžeme vidět nejenom u Klajvrtále, i a u dalších mladých hráčů, kteří tam šli jako velký talenti. Každopádně ze série A na chvilku odbočíme, protože číslo 35 nosí v Manchesteru City Zinčenko, kterého Guardiola předělal na levého beka. Všeobecně mi přijde hodně podceňovaný a vnímaný pouze jako krátkodobá záplata, ale na rozdíl od Delfa, kterému jsem nikdy pořádně nevěřil, vidím v Zinčenkovi klidně hráče základní sestavy i v dlouhodobém horizontu. 37. nosí slovenský zástupce Milan Škriniár, kterého už v Interu asi příliš dlouho neudrží. Na stopera nezvykle vysoký číslo, ale podobných případů ze série A v tomhle videu ještě uvidíme několik. Číslo 38 vlastní Karim Belaraby z Liverkusenu. Ofenzivní univerzál vyletěl před pár lety a velký hype si sice neudržel, ale stále si drží zajímavou výkonnost a ve 28 letech už ho sice žádný velkoklub pravděpodobně neuloví, ale pro Liverkusen velice zajímavý a důležitý hráč. 39 má nová posla AC Milan Lukas Paketa. Brazilský technik dodal záloze AC tolik potřebnou kreativitu a i díky jeho přínosu společně s Piontekem jde AC postupně nahoru a správným směrem. Přecházíme na číslo 41, které nosí před pár týdny ještě irský, dnes už anglický talentovaný defenzivní záložník Declan Rice, který se letos probojoval do základní sestavy West ale s kvělými výkony začal poutat scouty velkých klubů, nejenom v Premier League, ale teoreticky taková náhrada z Fernandína, to by nemuselo být vůbec špatný kauf. 42 má další defenzivní záložník Amadu Diavara z Neapole. Také mu je pouze 21 let, ale do základní sestavy se zatím neprosadil. Nicméně už delší dobu je na pomezí lavičky a základu, takže to možná bude pouze otázka času, kdy se z ní stane pravidelný člen ideální jedenáctky Neapole. Číslo 44 a další hráč ze série A, stoper AS Řím, Konstantin Manolas. V Římě sice nemají v letošní sezóně nejlepší ani obranu, ale vzhledem k vysokému číslu se Manolas do tohoto žebříčku přesto dostal. 47. patří talentovanému mladíkovi z Manchesteru City Philu Fodenovi. Šikovný záložník v extrémní konkurenci Citizens nedostává tolik šancí, kolik by se mohlo očekávat, ale dlouhodobě mu věřím a jsem přesvědčený, že se prosadí. 63. vlastní talentovaný útočník milánského AC Kutrone. Po příchodu Pjunteka sice zůstává většinu na lavičce, ale potenciál v něm určitě je a typicky pro sérii A si vzal i vysoké číslo. 66. nosí v Liverpoolu pravý bek Arnold, který má také celou kariéru před sebou, ale už dnes patří k hlavním pilířům základní sestavy Liverpoolu. Číslo 68. má zase krajní bek milánského AC Ricardo Rodriguez, který se proslavil v Wolfsburgu a teď pomáhá ACčku do ligy mistrů. 77. zase patří Brozovičovi z Interu Milán, který v létě dokráčel s Chorvatskem až do finále mistrovství Seta, kde jejich sen ukončila Francie. S Interem je momentálně na velice slibném třetím místě a s ligou mistrů to pro něj vypadá více než pozitivně. 79. nosí ofenzivní hráč Benfiky Joa Felix, kterému je pouhých 19 let, ale letos odehrál za Benfiku 33 zápasů a patří k největším portugalským talentům. 83. má další portugalský talent Getson Fernandez, kterému je pouhých 20 let a nastupuje uprostřed zálohy. Číslo 87 vlastní Antonio Candreva z Interu, což už sice není žádný mladík, je mu 32 let, ale přesto si stále udržuje vysoké a extravagantní číslo. 91 má Duman Zapata z Atalanty, která reálně bojuje o čtvrté místo zaručující účast v Lize mistrů, což by byl neuvěřitelný úspěch a právě bývalý útočník Neapole je tím hlavním strujcem tohle úspěchu. Číslo 92 nosí bývalý talent AC Milan El Sharavi, který momentálně hraje v Římském AS, ale jak už jsem v tomhle videu zmiňoval, tak Římanům se letos příliš nedaří. A celé to zakončíme 99. talentovaného Donarumi, kterému je stále pohý 20 let, ale v brance AC nemá konkurenci a osobně očekávám, jestli v létě náhodou nezmění angažma a nebude chtít přestoupit do většího klubu. Případně pokud se povede Liga mistrů, tak možná ještě rok zůstane, pokusí se udělat jméno tam a až za rok někam půjde. Každopádně on má určitě velkou budoucnost. To bylo pro dnešek všechno. Do komentářů napiš tvoje pořadí, jak by si očísloval hráče ty a jaký hráči by si prostě vybral ty, který bys tam naopak nedal podle toho, co jsem dal já. Zkuste tam napsat něco zajímavého, ať mám co číst. A pro dnešek už je to teda všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete. Dejte tam like, komentář a vidíme se zase, kdy se vidíme. No v pondělí na rozebránu tak čus